Děkuju vám. Udělali jste mi radost. To jsem opravdu nečekala. Já jenom tak náhodou jdu kolem divadla, vidím, že je tady nějaká sláva, nakouknu dovnitř a najednou slyším svoje jméno. Jdu dál, teď se ptám, jsem to já? Nejsem to já? Jste to vy. Jsem to já, ale... Promiňte, ani na to nejsem připravená, jsem jen tak, jak jsem si odskočila od plotny. A nyní si poslechneme novinku z repertoáru Jaroslavy Hanušové. Doprovází Zdeněk Srska. Pršelo, tvůj deštník do sucha zval. Pak se ten zázrak stal, navzdory dešti jsem splál. V očích dva plamínky, těma si mě celou noc řál. Hrtěnkou na zrcadle rád. Shout!